V Ludgeřovicích přivítalo publikum milého a oblíbeného režiséra, dnes již kultovních pohádek a komedií. Obec Ludgeřovice každoročně připravuje k svátku maminek program pro ně jako dárek a letos to bude tady v našem obecním domě v Ludgeřovicích vystoupení Zdeňka Trošky s písničkami Simony Klímové. Zdeněk Troška si spolu se Simonou Klímovou připravili pro maminky program plný milých slov, úsměvných historek a také krásných písní. Je za minutu 12, žádný jsem v přízni, asi všechny rychle zdrhly na nebesky. Co jsme si připravili pro publikum? No rozhodně a doufáme v to, že zábavný pořad, který se každému bude líbit, lidi se zasmějí a hlavně, já to nebudu říkat nahlas, já budu ty lidi učit zpívat. A doufám, že si se mnou zaspívají, protože já to mám hrozně ráda. Hlavou táhnu je hej na saranča, myšlenky na hlavě, čekám až... Já už jsem toho tolik řekl, že dneska budu zarytě mlčet. Budu se inteligentně dívat, přemýšlet, ale Simonka bude zpívat, zpívat a zpívat. A bude to hezčí, věřte tomu. Od prvních okamžiků panovala v sále výborná nálada a příjemná atmosféra. Mezi lidmi je velikánský zájem, místa byla vyprodána, protože vstupy máme pouze dobrovolné, ale zarezervovaná v Mžiku, takže věříme, že tak, jak ten zájem je velký, tak se bude všem líbit a že všichni si tady něco najdou, co je pobaví, potěší a že to bude skvělý dárek obce ke dní matek. Hosté v sále si spolu se Zdeňkem Troškou popovídali na mnoha témata. Od vkládání reklam do pořadů, přes otázku vzhledu, postavy a diet, až po mezilidské vztahy. To je něco tak těsného. Víte, co to je? Já to beru jako neúctu k naší práci. Protože vy se snažíte vybudovat určitý napětí v té pohádce, aby ty lidi to... A oni vám to ustřihnou, dají tam nějakou kravinu děsivou, a to napětí spadne. Jméno pana Trošky a paní Simony Klímové je natolik táhlo, že si ho, kdo mohl, nenechal ujít. Je fakt, že ten kulturní dům není nafukovací. Kdyby byl, tak věřím tomu, že tady usadíme ještě více hostů než dnes. Dnes je jich tady přes 200. Zájem z řad občanů o setkání s touto osobností byl obrovský. V podstatě tuto akci připravila, jako všechny kulturní akce v obci, kulturní komise, takže bych jejím členkám chtěla toto cestou poděkovat i za to, že v podstatě toto vystoupení budou absolvovat spíš jako organizátorky a asistentky, ne jako hosté v klidu, aby si to vychutnali a poseděli u toho. Z Ludgeřovic, Radana Doležilová. No víte, ona by měla přijít ještě Naďa Konvalinková a Halina Obrovská. A já teďka poslyším, že byste mi užral.